Máte dokončit zápas. Jedna věž padá, druhá věž padá a je to jisté. Česká republika bude mít svého zástupce. V hlavní fázi European Masters Česká republika bude hrát o 150 tisíc euro. A Esuba pokračuje dál a Italové končí. Čau, tady Tomáš, coach League of Legends akce Esuby. Čau, já jsem Miki a hraju jungle za tým Esuba. Naše play-in fáze, co se zápasu týče, tak jsem jako trenér docela spokojený, i když prostě tam bylo dost chyb, ale jsme jenom lidi a hráči jsou jenom lidi. Ale čekal jsem, že dáme 4-2, co jsme nakonec dali, ale můžu říct, že jsme mohli klidně jít na ten čistý 6-0 a byly tam prostě hry, které jsme měli vyhrát, nevyhráli. Ale nějak to nevadí, klukům to taky nevadí, prostě jsme udělali chyby, z těch se poučíme. Robocop 1v1. Robocop nemá problém, děkuji, Paulsen má ale stopoči a díky tomu Robocop skáče přes zeď, ještě pořád bude mít nějaký cooldowny, teď už ale nic nevymyslí, ještě stíhá Rokap, druhý Rokap, wow! Kdyby tohle vykástil, tak je tam možná seřežit všechny. Já bych řekl, že spokojenost na maximum. Já jsem ze základní části dost spokojený, protože jsme převedli kvalitní výkon i proti kvalitním soupeřům, jako byli Gamers Legion, a ukázali jsme jim, že jsme dobrý soupeř. Ano. No, Jake je docela dobrým odkytem na... Wow! Přes exhaust. A dobrá činov, corruption na Akali. Bounce! Oni to zvládli. Co se týče losu naší hlavní stage skupiny, tak já jsem docela spokojený, protože ty týmy jsou všechny hratelné a hlavně jsme se báli o to, aby jsme nedostali nějaký super tým nebo dva super týmy a ten postup by byl těžký. Myslím si, že nejsilnější z té skupiny budou Mass Esports, ale myslím si, že když předvedeme naši dobrou hru, tak je porazíme. Hlavním faktorem oproti minulým splitům, co se týče tady European Masters toho turné, tak je, že jsme hlavně hráli už v tom play-inu a mohli jsme se rozehrát, hráli jsme tam prostě 6 her. I proti jako dobrým celkům a hlavně, i kdyby to nebyly dobrý celky, tak to byly vyhrocený zápasy a šlo tam hodně o nervy. Takže kluci si podle mýho z toho odnáší hodně zkušeností, zažili si nějaký ten čouk, už ví, jak s tím pracovat. A myslím, že to nám hodně pomůže, co se týká teďkom těch dalších týmů, který nebyli v play-in. Po úspěšných play-inech nám začaly psát i dobré týmy o trénink. Takže teď trénujeme s dobrýma soupeřema a řekl bych, že jsme na tom dost dobře. A když se nedaří, tak to zachrání Nuke. Co to zachrání? Nuke. Na CSku. Když se nedaří, tak je. Říkáme, je to Nuke? Po změně botlane se změnil hodně herní styl celého týmu, kdy předtím jsme měli v podstatě win kondici random jejky, kde jsme museli hrát hodně do sidelinky a jenom do jejich sidelinky a Robo byl odkázaný na weak side. S tou příchozí kombinací Rufík Denny, tak hlavně díky Rufíkovi, který se nebojí nic dělat. A popravdě, i kdyby prostě jsme ho odkázali na nějaký Yumi pick nebo něco, tak tam zuří, protože nemůže engageovat 24/7. Tak se změnil hodně ten herní styl a teď v podstatě, co se týče té přípravy, tak se snažíme naučit hrát do těch věcí, do kterých by se mělo hrát podle toho draftu. To znamená, někdy hrajeme kolem botlane, někdy hrajeme kolem toplane, někdy hrajeme kolem midlane. A díky tomu v podstatě nemáme jenom jeden herní styl a ty týmy, co se na nás budou připravovat, tak nás nepanišnou tolik, jak v předchozích ročníkách. Hraje se vlastně 6 zápasů, stejně jak v skupině play-in. Ten formát je trošičku jiný, protože tam se předtím hrály 3 zápasy nebo 2 zápasy na den. Teď se první týden hraje každý den jeden zápas, pak je týden pauza a pak se hrajou v jeden den 3 zápasy. To znamená, tam bude hodně záležet na tom, jak nám vyjde ten první týden. A potom, co všechno natrénujeme na ten další týden v rámci toho, jaká meta v podstatě je v tom turnaji a jak ty týmy fungují a trošku se otrkáme a potkáme ty týmy každý v tom prvním týdnu, každýho budeme hrát jednou, takže budeme vědět trošičku víc o nich. Takže pak bude ještě hodně záležet na té přípravě ten týden a já si myslím, že jdem pro výsledek 4-2, tak jak v play-in v skupinách. Já si osobně myslím, že postupíme ze skupiny z druhého místa, protože ta skupina je dozratelná a já tomu pevně věřím. A pak bude záležet na tom, koho bychom dostali do playoff, jestli by to byl hratelný soupeř nebo ne, ale myslím si, že je všechno hratelné. Co se týká formy hráčů, tak bych nejlíp asi vyzvedl Jakey a Rufus. Jakey, protože i když poslední dobou není tak motivovaný a nemá ten úplně 100% drive, tak se pořád do toho dokáže dokopat, dostat a předvádí jako neskutečné věci, hlavně na carry pickech.
v džungli a doufám, že se nám v draftu podaří, že ty týmy to prostě neabusnou, že se nám nějak podaří pro něj dostat ten komfort a bude moc ukázat, co v něm je, protože je jako fakt kouzlí oproti ostatním evropským junglerům. Nejsem si ale jistý, jestli něco dokážou, protože jedinej do toho... Oh my god, Ježíš Maria, jejky! Vemte si mě! Měj se mnou děti! Jejky vyžírá dalšího barona! Double kill pro Robocopa! A Jejking je zpátky na scéně! A Rufika... jako nevěděl jsem, co od toho kluka čekat. A překvapil mě hrozně milé, protože dá se říct, jako kdyby, že po dlouhý době supporta, který je sám v sobě geniální. Vůbec se toho nebojí, koukám. Chce zabít Rebla, je tam Smite a on mu to sežere. Rufus, vědavé dvojce, šikanuje enemy junglera, krade mu Blueba. Že to nefunguje tak, že jenom já něco předávám tomu hráči, ale že ta vazba je zpětná, že i on předává něco mě a učí mě nějakým novým věcem. Tohle je dobrý pokus, přichází účko od Aphelia na tři hráče, nějaký damage by tam byl, Danny dostává naflashováno a Wisdom jako správný support dává v jednavé trojice kill na Edmund Maxwera. No a mezi tím Pound znovu účkem, jejky ale pojď nádhera od Rufuse, krásná práce, Radovan tam zajišťuje jeden kill a najednou přichází účko, dopředu jde. Na turnaj se připravujeme asi třetí nebo čtvrtý týden na bootcampu, s týmem tady v podstatě žijeme, už jsem úplně přestal počítat ten čas, jak to letí. Ale máme tu úplně super klid na trénink, máme tu všechno, co potřebujeme, takže jsme spokojení a akorát Danny má zákaz na trampolínu. Klasický den na bootcampu probíhá tak, že do 3 hodin hrajeme solo queue nebo individuální příprava, pak jsou scrimy, společný trénink, rozbor her a na večer máme chill, většinou hrajeme společný CSko nebo karty. Středa, čtvrtek, pátek hrajeme, tak přijďte podpořit na stream. A pořádně fanděte naší Viewmasters cestě Esubavin. Fakt, to se povede. To se povede. GG well played.